Takže vítej tu dalšího videa, ale co teď chci udělat? Říkal jsem si v minulém díle, že budu dělat to, že prostě budu dělat dinosaury. Já to teď nemůžu dělat, protože já jsem se rozhodl, že bych propojil dudovský výběh s tímhletím novým. Vím, že to možná pro některý nebude úplně dobrý, ale podle mě je to docela dobrý nápad. Takže teď to propojím. Nevím, co tady dělá vesničan, to je jedno. Ještě bych to tady to... Proč ještě sníž? Sorry lidi, já se to teď musel fakt zapnout ten cheat mod, protože prostě odtud nešlo se fakt jinak teď to dát pryč. Hop, už je to tady propojený a jdem sem dát našeho dinosaura. Ano, je to brachiosaur. Dám bych sem dva. A máme je tu. A tady to bude všechno pro tady ten díl a zatím čau.